Tak jo, čau čau lidi, já vás vítám u úplně prvního videa tady ze hry Minecraft, jak jste si mohli všimnout. A no, nemám to úplně nastavit na tu nejnovější verzi, když to taky rozhodu v pohodě, mám to na 1.8.3 kvůli serveru jednomu, ale to je jedno. Dáme si, nebo takhle. Úplně první video na mém kanále bude z Minecraftu, ze série. A to prostě to bude single, tak jo, single. A vytvoříme si teda nový svět, bude se jmenovat třeba for YouTube, hra o přežití, co to tady máme, no, aspoň vidíte teda, že jako nemám žádný kreativ, to je teda jo. Prostě, že si nemůžu nic dávat off screenu, nějaký diamanty a takový. Což budu nejspíš v off screenu jako taky něco těžit a hrát a připravovat. Se napiju. Tak, pardon. A tak. Takže vytvořit nový svět. Tak jo. Nevím, tohle úvodní videjko bych plánoval tak 25 minutek. Takový ty úvody a takový to prostě hledání, co má, nebo objevování ty krajiny a prostě takový ty začátečnické věci, to je vždycky úplně tak. Přímo u ovcí. Dobře. Nevypadá to špatně. A proč já to mám zase nastavený na maločangu? Takhle to chci. Tak. No, dám to trošku míň. Dám to takhle, protože s tím nahráváním takový je to horší. No, vypadá to tady dobře. No, baráček si asi dát nebudu. Ups, mě skočila nějak myška, pardon. Baráček si dát nebudu. A proč mě to nepadá? Co to je za lagy? Pardon, ono se načítá asi zatím ta mapa. Co to je? Proč to nic nepadá? Moment. Tak jo, proč píšu? Jsem zpět, omlouvám se, měl jsem... prostě, nevím, nějak se to laglo a pak mi to neodpovídalo ten Minecraft, ale už je to v pohodě. Nevím, proč se to stalo, asi jako nějak se nahrávala ta krajina. Tak jo, vytěžíme si tady trošku dřevo, uděláme si crafting, uděláme si sakírku, mečík a krumpík. Tak. Jinak, kdo by nevěděl, co je to Minecraft, což asi v dnešní době jako nebo teďka v této době už ví úplně každý, ale kdyby se náhodou našel nějaký jedinec, co to neví, tak Minecraft je prostě taková survival hra s takovýma kostičkama, 3D kostičkama, a dá se na Minecraftu dělat úplně, skoro úplně vše. Prostě je to úplně jednoduchá, úplně rychle pochopitelná hra. No, a prostě jak to budu postupem času prostě hrát víc a víc, tak to budete poznávat se mnou. Jak jste mohli vidět, tak prostě tady se, pro ty co nevějou, tak se tady prostě objevíte v nějakém světě, co si prostě vygenerujete. Nastavíte prostě nějaký ten seed a takový, když budete chtít. A objevíte se v nějakém prostě, v nějaké krajině, kde začnete. A prostě vykopáte si stromy, nebo vykotáte a uděláte si z toho prostě sekiru, meč, krumpáč, z čeho pak budete dělat další věci, další a další a další. No je toho prostě strašně moc. To bych vám tady mohl povídat do večera. To jako o tom žádná.
My jsme tady mohli strávit úplně nekonečno dní u toho, než bych vám to všechno doříkal. Co to je Minecraft? Tak, jako tam ještě nějaké ty stromy. A já se chci pát tady po okolí, kde bych si mohl začít stavět ten barák. Nebo barák, já nechci barák. Protože barák si stavím všude na multiplayeru a už to takový prostě ohraný pro mě. Jak vypadá tady ta skála? Jakože bychom se zakotali do tady ty skály, i když to je blbost. Není, počkat. No já se tady ještě trošku porozhlídnu. Jau. Uvidíme, co nám ta krajina tady dá. Možná za začátku by to šlo tady do té a uvidíme, co by se z toho dalo udělat, když tak dál. Tady se tak dívám, tak jako tady by mohly být farmičky, tady je dobrý, tady kdybychom udělali plácek. Tam je nějaká, no, hej, co to tam hoří, jo, ty lávy, ty brďa. Dýně jsou tady, láva je tady, voda, hej, to vypadá slibně tady si asi něco, tady by to šlo. Takže tady nejspíš začneme. Což znamená, že si ještě uděláme lopatičku. Takhle, tak. No, ty dřevěné věci, to jsou úplně ty nejzákladnější z toho, pak jako... To pak můžeme vypéct v peci, místo uhlí a... To je úplně... Tak. Pojď. Hop. Hop, ale tady toto věčný kopání, tyhle, to je strašný, počkat, takže to udělám jednoduše. Udělám si to tak. Moment, to se tady nějak normálně posadím. Do toho křesla, protože už mě bolí záda. Tak. Ne, co jsem to udělal, blbec, tak. Kopeme si to uhlí. Což se hodí, což je paráda. Tak hele, jinak. Od začátku nečekávám žádných milion lajků nebo tak něco. Takže budu natáčet těch let's playů víc, jo. Dám si prostě, hele, dáme si tři tady ty let's playe. Natočím. A uvidím, jak to půjde dál, no. Buď budou ohlasy, budu natáčet dál, nebo ohlasy nebudou. A budu se buď víc snažit, nebo prostě uvidím, že to je úplně marný a prostě se na to nějak vyprdnu, anebo budu prostě natáčet jinou hru. No, uvidím. Podle toho, jak budou komenty, jak budou lajky. Ovšem, nenatáčím jenom pro peníze. To vůbec. Spíš proto mě ty hry baví a dneska jsem si tak prostě řekl, že když už to prostě hraju a sedím u toho, trávím u toho nějaký ten čas, tak proč to nenatočit, jo? Prostě zkusit to. Dívám se, nebo aktivně sleduju plno těch lidí, co to natáčejí. Jo. Prostě jich plno, Pedro, Jirka Král, Gamer, Gogo a takový, jich úplně prostě strašný kvantata těch lidí, co to natáčejí. A baví mě to sledovat a prostě taky by mě zajímalo, jaký to je prostě se takhle zahrát s fanouškama, jo, jak prostě, jaký by to bylo, kdyby prostě lidi se pojeli na to video a řekli, ty vole, s tím bych se prostě chtěl někdy setkat, nebo prostě seznámit, zavolat na Skypeu, zahrát si s nimi, jo, prostě o tohle mi jde, prostě o ty fanoušky, prostě mám to rád se seznamovat a takový. Jo, asi tady toto. A peču si tady maso. Tak. Co dál? Ještě tady vykopeme trošku tady toho teda dřeva. A jinak. Off-screenu si dám pak nějaké úkoly, abyste jako řeknu vám, co chci v off-screenu jakože udělat.
A udělám to v screenu, ale budu fakt jenom dělat to, co si s vámi naplánuju, takže když se najde třeba nějaká jeskyně, tak ju sám projdu, sám si tam něco vykopu a třeba vás tam potom provedu, když tam znajdu něco zajímavého. Ale jako... Nevím, no, nebo bych taky mohl jít s váma, že jo, do ty jeskyně, to je... Nemusím to všechno dělat v screenu. No jo. Tak vykopeme tady ještě tyhle stromečky. A půjdeme se asi po nějaký ty jeskyňce. Máme tady takový plácek ještě. Aha. Já, že proč nemůžu běhat a nemám hungerbary. Jo. Ty vole, ty jsi šikovnej normálně. Ježiš, to nenapadlo. Tak jo. Ještě tady ty břízový. Tak. Tak je paráda. No. Co dál? Když jsem chtěl na nějakou tu jeskyňku. Hele, tam vidím nějaký... jeskyně, nice. A slyším zombíka, jo, počkat, to jsem zapomněl. Ne, nastavení grafiky jsem nechtěl. Možnosti. A tady mám obtížnost normální. No, hele, když budu, určitě budu stavět farmy a takový. Což znamená, že prostě, když to budu stavět, tak si občas mám prostě peaceful, protože... Prostě když stavím, tak nemám rád, když se mě to tady někdo... vtírá, nebudu sprostej. Takže tak. Tebe tady jen tak nenechám. Jo, nebouchej. Tady dělám takový kamikaze. Nice. Dík, fakt kámo, jsi úplně nejhodnější tyhle. Vy tam asi nic moc nevidíte, já se jenom takhle mrknu, já tu mám tu světlost, no, nic nebudu předbíhat, když tak tam pak půjdu s váma. Protože vy asi nic nevidíte na tom videu, tak to nechám. Tak jo, jsem zpět, omlouvám se, trošku mi to spadlo. Ten bandikam, to se asi budu trošku teď kadit, protože... Nevím, jak mi to padá. Nevadí, mezi tím jsem si zkoušel dívat na ty videa, na to video, co jsem natočil. Je to takový menší háček, že mi to strašně šumí ten mikrofon, už jsem to jednou zkoušel zpravovat, fakt nevím čím to je, když tak mě někdo prosím vás poraďte čím to může být, fakt, jakože nevím. Nevím čím je to, že se to tak laguje. Nebo, já jsem blbec, laguje, prostě to šumí, nevím proč. Normálně prostě takhle s lidma volávám na tom. Jak se tomu nadává? Na Skypeu třeba. A úplně v pohodě mi to tam jede, jo, ale pak jdu třeba na TS-ko. Jo, jdu na TS-ko. A prostě lidi, když to nemám nastavené, jestli kdo ví, co to je TS-ko, tak lidi prostě, když to nemám nastavené na tlačítku, tak mi spousta lidí říká, že mě to strašně šumí, ale když to mám na tlačítku, tak to nešumí a já vůbec nevím, čím to je, takže jestli se na to někdo dívá, tak prosím vás poraďte, čím to může být, protože já fakt nevím a štve mě to. Tak a naházíme si tam nějaký tady ten bordel, tak. Jep. Juj, ty jsi mi zasal, ty jsi parchant. Nevadí. Uděláme si teda tady dřevo ještě, tyčky a kámen. Uděláme si takhle ještě jeden krumpáč. A uděláme si torče. Tak jo, paráda.
A jdeme spolu prohledat aspoň trošku tu jeskyň, takhle do začátku teda. Jenom, i když máme zase úplně tak jak dlouhý to video asi zhruba je, a když tak to ukončíme a pustíme se do toho dalším dílu, takže je zatím střih. No, takže, díval jsem se, kolik to má teda minut, jo, to video. Má to teďka kolem tak 15-16 minut. No, řekl jsem, že chci tak 25. Mohl bych pokračovat, samozřejmě, a proč mám barizácký skin? What? Nevím, to jedno, teďka nebudu říct, to se úplně nějak neskadí mě toto. Ale já jsem si to všiml víckrát, že normálně prostě někdy takhle v singlu mám úplně normální tento skin, jakože prostě svý jméno tam mám a mám tam prostě svůj skin a někdy ne, ale na mluvťáku ho mám vždycky. Tak nevím čím to je, no to je jedno. Asi zase nějaký harakiri v tom. Tak jo. Ty vole, o čem jsem skončil? Vždycky začnu plácat jedno přes 9. a pak nevím, o čem jsem skončil. Jo, u těch minutách. Má to asi 16 minut. Zhruba. Řekl jsem, že chci tak 20, 25, ale jelikož ta jeskyně je trošku nadílnej spíš, to prohledávání, tak jsem si řekl, že si to nechám do dalšího dílu. Což znamená, že to teďka tady takhle... To jsem nechtěl zrušit. Zas, moment, já chci F5, ne F6, dobré. Takže to teďka takhle krásně ukončím. A v příštím díle se budu snažit o tu jeskyni, ale já tento díl nebo ten o ty jeskyni budu natáčet asi hnedka po tomhle, takže neuvidím ty komentáře a tak. Takže zatím se loučíme u dalšího dílu, zatím čau.